Kádel, já teď Duke, to je první mobilní vlogy, až a toto je naše trio z kretinos. Ty koko, zavři dvěry. Ne. To je asi mister. Preboha, cenzura jak hajzl. Toto je on, to je Selassie. Dobrý den, dámy a páni, moje jméno je Selassie, vy vidíte na tu elegantnou vlogu. Šelekezem! Děbre, Selassie. Takže toto je môj prvý omylný vlogiáž a teraz sme práve dotočili halloweenský špeciál pre vás, tu tak ešte je. Ja som Peťko a už nechcú dneska nic točiť, dej to pryč. Mám bažanta. A jeho kamarádis. Dar. Pepa Žižič. Si dojel sa vlastne? Jasné. České. Z Česka. Tak to je má originális, to je Matuš, ktorý je úplne mŕtvý. Mám dosť prvný názor ako Peťan. Čo máš? Dost první názor jako Peťan, tak to tady přišel hodinu na dvou do prdele. Já už dneska nemůžu. A to je Gogo s ohněm. It's a fire in my heart. To pálí. Jsou asi tak půl třetí ráno, dotočili jsme. Je to všechno v pořádku, tunak Daniel bude mít najviac roboty, lebo jednak jsem mu rozbil světla. Jsem byl šikovný. A ještě sami, co se nám ještě podarilo? Ještě jsme natočili tolko toho, že mám stříhat týden v kuse. No, tak to tak nějak. Moje psi mají asi traumu z tohto všeckého. A nechcem, bychom fakt stříhat to video. A budem. Takže, těšte se na video a vidíme se v dalších. Tak čaute.